musím na základ. Jo, jdi, ale do 5 minut. Jsi zpátky, rychle. Hele, kdo si myslí, že vyhraje tu dnešní soutěž? Já si myslím, že Ela, ta kreslí dost hezky. Ale já jsem ty poslední obrázky měla fakt hezky. Když myslíš. Viděla jsi ty její nový vlasy? Divíš se, když není normální. Už tam zbývá jen 10 minut, tak za chvilku končíme. Pan Čoko, můžu jít prosím na záchod? Na záchod. Teď jsi byla. A já ještě potřebuju. Teď jsi byla. 5 minut to vydržíš. Nepřijde ti prosím dobou nějaká divná? Přijde mi nějaká smutná. Ale proč? Konečně. Můžeš mi vysvětlit, co to bylo v té třídě? Nic, co by bylo? Viděla jsi ty Elevý kresy? No viděla, hrůza. Nádhera. Věnuješ se tomu už od dětství a pořád ti to nejde. Já se ale snažím, chápeš to? Tak přestaň jít na tom mobilu a začni kreslit. Kreslíš jako předškolák. Jenže já nejsem Eliška, víš? Jo, bohužel jsem si všimla. Kde jsi byla? Já ještě potřebovala na záchod. Děje se něco? Ne, nic se neděje. Fakt? Jo, fakt. No moc na to nevypadáš.
Víš, že mi můžeš říct všechno. Jo, vím. Ale jedeme tramvaj, musím jít. Tak ahoj. Ahoj. Ale segra, dneska úplně na hovno den. Jedu do sklepy, jo? Jo, jo. Segra, můžu si půjčit mobil? Slyšíš mě? Tak já si ho počuju, jo? Hele, segra, nemáš nějaký problémy? Ne, co by se mělo stát? Nenech si to pro sebe. Ale myslíš, že jsi dobrý na tu soutěž, víš? Co to je? To si říkáš dcera výtvarnice. Co si vůbec o sobě myslíš? S tím hnusem chceš vyhrát. Takhle, teda ne. No víš, já ti musím něco říct. Co se děje? Já mám takovej problém. Jde o to, že jsem se chtěla na Facebooku seznámit s jedním klukem. A pak jsme se nějak psali a já mu poslala fotku. Jakou fotku? No, fotku. Jo. A teď nevím, co s tím mám dělat, protože to začalo narůstat a on mě s tím vydírá. Co tam máš s tím mobem? Co nedělá? Vhodně. To myslí vážně. Můžu prosím na záchod? Můžeš.